Ahoj, já vás vítám u dnešního prvního testovacího videa tady Hover RX 1. Dneska ho budu testovat z pozice mobilního telefonu, tedy jak bude citlivý na normální manuální ovládání tady na tom volném prostranství. On fouká docela silný vítr, ale tady jsem v závětří, čehož využívám. A jsou ještě poměrně dobrý světelné podmínky, jo? Jako, takže by neměla být tajné problémy tady s držením pozice podle pomocí optiky. S tím, že už doufám, že budu být spojení tady s aplikací Hover Air bezproblémovou. Takže prvně předstartovní příprava. Jednoduše podržím a zapnu dron. Baterku nemám úplně plně nabitou, nevadí, já jenom s tím dronem dneska vlastně vzlétnu a budu se snažit ho zkusit řídit právě manuálně, případně zkusíme nějakou funkci a ne, baterku mám nabitou naplno. Koukám, že se mě rozsvítily všechny 4 diody, super. No, tak, já teďka si tady odložím Hover Air, protože potřebuju ho připojit tady na aplikaci. A tady já si zapnu radši screen, ať to mám všechno zdokumentovaný. A pojďme na to. Takže v podstatě zapnu aplikaci, ne, nejdřív jdu do Wi-Fi. A tady bych měl vidět toho drona. Respektive ono to není potřeba dělat tady přes aplikaci, ale podle mě půjdu přímo do aplikace Hover X1 a tam se připojím přímo přes tu aplikaci, což si myslím, že bude jednodušší. Takže, že bych tam byl, že bych si to pamatovalo od minule, to by byl zázrak. Ale je dost možný, že budu muset ten proces zopakovat, to znamená, ne, výborně, takže tím, jak jsem už provedl to první párování, tak už teďka mám, jak vidíte tady na obrazovce, obraz, což je super. Takže teďka mám dvě možnosti. Buď toho drona odstartuju z ruky, anebo ho odstartuju tady přes aplikaci. Ale protože dneska to budu řídit přes aplikaci, tak já toho drona nechám takhle na zemi v klidu, to mě nějak nezajímá. A zatímco tady teďka vidím náhled a můžu si i nastavit flight settings, dobře, kamera settings, budu mít 2,7 na 30 snímcích, countdown nebudu mít, grid nemám, OK. A teď flight mode si musím vybrat a chtěl bych manual control, tak použij to. Super, takže to bychom měli vybrané manuální řízení dronu. No a může se vybrat mezi manuální kontrolou a smart preview. Takže teďka jsem si vybral, že to chci řídit pomocí joysticku. OK. No, tady je zvláštní, že mám dopředu, dozadu a nahoru, dolů, tady tak jako trošičku nestandardně. Custom, ano, to chceme. Takže ještě chvilku, vydržte, jsou tady určité technické problémy, ale vidíte, že to není tak jednoduchý s mobilem rychle odstartovat. Tak odstartuj. Řekne mi to close a nic. Aha, tak už jsem na to přišel. Dobře, tlačítkem malým vyberete funkci a krátkým podržením velkého zapínacího tlačítka tu funkci aktivujete. Já teďka spíš, jasně, já teďka udělám jinou věc. Já vyberu manual control. No, vidím, že krásně mi to samo přistálo, super. Dobře, vybereme si manuální kontrolu. Teď už to budeme mít pod kontrolou. Učíme se za pochodu. Takže,
Jakmile změníme manuálně tady v telefonu funkci, tak ji máme tady. Dobře, tak my jdeme na to. Tak, už mě to odpočítává. Tak, pozor, a teď už to máme i v náhledu. A teďka už bychom měli letět krásně dozadu. Pozor, paráda. Krásně dopředu. Paráda. Krásně doprava. A samozřejmě doleva, mám to zrcadlově. Tak a teďka, kdybych chtěl řídit dvě funkce za ráz, to znamená, že třeba se otočím takhle pěkně pomaličku s tím droníkem, abych ho měl ve směru letu, tak teďka můžu letět pomalu podle mě dopředu a ještě krásně stoupám a naopak klesám dolů a couvám směrem k sobě. Takže po téhle stránce, když si zvyknete na to vertikální ovládání, tak jako není problém. Co se týče jemnosti ovládání, tak pro tyto účely je to naprosto bezproblémový. Teďka koukám na sebe, čau, ahoj, můžu si přiletět pěkně pomalu k sobě a je vidět, že to video je opravdu krásně stabilizovaný. Jo? Je vidět, že ten náhled je krásně stabilizovaný. No a teďka, kdybych chtěl v podstatě pořídit to video, tak bych měl... Teď jsem udělal fotku, jasně, a teďka zkusím spustit video. Musím si dát trošku gimbal dolů, jinak ovládání gimbalu je taky velice příkladný, pěkně jemný. No a teďka už vlastně začínám nahrávat video. Jo, paráda. Podíváme se, kolik máme baterky, no to tady, a vidím tady dvě čárečky, to znamená 50% baterky by mělo být pryč. A teďka už vlastně můžu letět od sebe, můžu za tím dronem jít, dokonce můžu takhle k sobě přiletět, takhle se nasměrovat kolem sebe a potom můžu podle mě ručně takhle s tím dronem kolem sebe aj oblétávat. Takže jako, co se týče ovládání tady toho drobka, tak to není jako špatný, velice jemný, bezstresový. Hlasitost je perfektně, je to potichý za mě teda, jo? A to mám zvonění v učích zvaný tinnitus. Prostě já mluvím o tom, že velice pěkně se to ovládá, ano. Já teďka, abyste to viděli, tak já teďka zkusím vzít tady tu kamerku a přes telefon vám budu to ovládat a vy uvidíte vlastně zblízka, jak se ten Hover X1 vlastně chová. Já to akorát teďka takhle pěkně otočím, abych to měl ve směru letu a vidím tady dvě tečky a tady, tak znamená ano, mám tam vlastně ruční ovládání. Takže teďka to jenom takhle vezmu, obrátíme kameru na tohle krasavce a teď se dívejte. A letíme dopředu. Zase výhoda je, že když mám teďka to řízení takhle na vertikálno, tak vidíte, že jsem schopný jednou rukou sledovat tohle prcka. Vy si ho takhle můžete prohlídnout a zároveň slyšet i jeho zvuk. Ano, i tento prcek má nalepenou SPZ-ku od společnosti Drone Pro, která tenhle dron zapůjčila. Takže takhle se to pomalinko otáčí kolem vlastní osy. Takhle pěkně pomaličku to letí doprava a takhle krásně to letí doleva. No a když budu chtít stoupat, tak nahoru a krásně dolů, jo? Takže a nejpomalejší je rychlost kolem toho otáčení kolem vlastní osy. Ale za mě paráda. V podstatě mohl bych už vypnout to nahrávání. Když teďka budu potřebovat upravit zase polohu gimbalu, tak ta kamera opravdu kouká teďka nějakých 15 stupňů nahoru, ale můžu se s tou kamerou v klidu podívat úplně 90 stupňů dolů. To je pod takzvané ty momentky, že když si teďka vyletím nahoru, ano, tak mám teďka takzvanou top down. A teďka i moje
kamerka Osmo Pocket zabírá nahoře vzmítající se Hover Air. Takže teďka sladíme, že klesáme dolů. A klesání dolů bylo rychlý. Tak, super. Takže já teďka tady ještě takhle obejdu lítajícího prcka. Pozor, už tam máme bateričku, poslední čárku, to znamená nějakých 20%. Super. A mě by zajímalo teda, co se stane, když teďka tomu dojde baterka. Samozřejmě se to nevrací k autu, ale měl by to ohlásit a měl by tady bezpečně přistát na zem. Pak si pro vás udělám to, že z toho záznamu vysečítám... Halo? Já bych potřeboval dát kameru nahoru. Už jde nahoru kamera, abych se vám zobrazil, protože za chvilku budu přistávat, asi automaticky. Mluvím o tom, že ze záznamu budu muset sečíst čas, který jsem strávil za letu, jestli jsem se přiblížil třeba 10 minutám. Jo, je pravda, že na tuto baterku jsem včera jako dělal i představení té aplikace, že něco málo z ní jakoby ubilo. Ale každopádně i nahoře takhle ten dron v bezvětří je krásně stabilní, opravdu zvuk je velmi přirozený a ta manuální kontrola, kterou jsme si dneska tady na aplikaci ukázali, je naprosto intuitivní a nemám s tím žádný problém. Citlivost je velice dobrá, přepínání, focení a pozor, už je to tady, vážení diváci, takhle nám samozřejmě bezpečně Hover Air přistál. Ano, low battery nám to pěkně ohlásilo, takže za mě super. No, no a máme to. Takže teďka už tady vypínám nahrávání screenu. Já jenom doufám, že tento screen se nahraje správně, poněvadž minule mě vůbec, ale vůbec nesouhlasil záznam ze screenu s tím, co nahrála kamera. Chvilku to fungovalo a pak se to rozběhlo úplně samo od sebe v těch stopách zvukových. Takže toto byl dneska první Hover Air X1 LED. Tu dobu letu vám dám teďka na konec tohoto videa. A máme za sebou manuální ovládání. V dalším videu se vrhneme už na nějaké ty autonomní režimy. A hlavně mi pak bude zajímat ta citlivost toho senzoru. To znamená, ještě za jakých světelných podmínek Hover Air X1 poletí a jestli bude tak inteligentní, že taky třeba vyhodnotí, ne, už jsou špatné podmínky, nepoletím, nenastartuju motory, nebo ano, ale i hned to přistane, nebo to odstartuje a pak to bude dělat psí kusy. Takže pro tentokrát vám děkuji za pozornost, děkuji společnosti DronePro za zapůjčení tohodle drobka a uvidíme se u dalšího testu. Mějte se krásně.